Takže čau, zdravím vás, tentokrát z Battlefieldu 1942. Se mnou je tu Adam. Jo, Adame. Ano, říkám čau. A Martin. A zdar. Tak. Ty jsi, na... Co to ty je? Ty to umřel. Jo. Martin, jo, podřízl ten týpek. Počkej, já mu to oplatím tě, oplatím ne, to. Ne, ale tak jdem hrát, jdem. Počkej, já... to je kuchečka. Myslím tě, já podřízl. Nebo, trefil za? Já nevím. Ne, myslím, že ještě ne. Jež, já ho pronásleduj. Letadlo, počkej, já udělám lehčí věc. Jo, je mrtvej, zabil jsem ho. Jo, prostě jsem tě. To jsem nechtěl. Ježišmarja, ne, tým killujte a pojďte. Ale jo. Já si vezmu jeho věci. Co má? Ale super kulás. Já medic. Teď jsi medic. Super. Tak jdeme do války. Martin, ty... to nejsi ty. Pojď, sedej. To je sranda. A to je jenom pro dva. On pojď, já budu kývat hlavou, jo? Jo, jdeme na kývání hlavou. Jo. Ježišmarja, kam to jedu? Ježiš, já jsem vyskočil z letadla. Jo, devítku se dává. Devítku dej, to je padák. Ale já už jsem mrtvý, jo. No, tak pozdě. Bohužel, no. A hraj za medika. Jedem mlínu a musím... Ja, kde jste, chlapci? Zas u toho mostu. Tybo. Kde jste tam, jak jste se tam tak rychle dostali? S jeepem, ne? A kde jste vzali? To je na základně. Ona ukradla, Martin. To vidím, tady žádný není, chlapi. Tak to je smůla. Já musím nějaký najít. Nebo, jo, tank, to chci. No, já jdu odstřelovat, jo? Ne, nech ten tank. Neuchá, jo, dobře. Jo, už jdu tankem, chlapi, pro vás. Ne, ale v pohodě, já nepotřebuji tank. Ale jako já jdu za vama. To myslel, jo. Jaký jsi stroj, jo, trefil jsem ho. Ej, to úplně frčí ten tank. My už jdeme zabrat jejich poslední vlajku. Ale furt mám skore minus 3, no to není moc dobrý. Jo? Ježišmarja, tak to byla rychlovka tady toto. A tank po nás střílí, já si skočím do vody. Myslíš, že mi to já zabije? Jo, ještě zabije. Vidím zbabilče. Jo? Já už jsem u tanku, chlapi, teda u mostu, chlapci. Jo, ještě jsem chtěl říct, že stejně jako v Battlefieldu jsou tu klasy, ale trošku jinší než v trojce. Skorek dostání je. Na originu zadara. Přesně. K výročí desátému výročí Battlefieldu. Tak dávali zadarmo. Tohle je úplně první díl Battlefieldu. No a k tým klasám. Jak je Battlefieldu ten scout, tak tady je taky scout. Vlastně je to skoro to samé, jenomže nemá mobilní spavnovací tu. Tam tu věcičku, na kterou se můžete spavnout a ještě nemá soflam a takové tam ty vychytávky, co až v dalších dílech. Pak je no. Tu assault, to je něco jak je tam podpora. Aha, to je podroj. Něco jak podpora, jenomže nemá náboje, pak antitank, to je něco jak inženýr, jenomže nemá normální pušku, ale jenom bazuku a pistol. Pak medic, ten má lékarničku a samopal a pak inženýr. Ten je můj nejoblíbenější. To nezajímá. Ale jo, zajímá. Jo. A ten má normální pušku, takovou pomalu. Takovou. Stejnou jak má scout akorát bez. No, nemusí to být, nemusí mít stejnou. Ano, tak většinou jo. Akorát bez toho. Jo, a ještě je tu zajímavost, že se dá zabít granátem tank, což v Battlefield 3 nejde. Což je zajímavé. No, kde jste vůbec? No já kempím. Jo, furt, a už jsi zabil někoho? Jo, jednoho. Jo, proto jsi taky... Ale už mě dochází náboje. Tak ještě na Martina ještě najdu, tak zastřelím. Dívej se, TNTčkem zničím tank. Jo. Vidíš to? V tabulce, expak. Pak. Super. Marku, ty nejsi, ty jsi normálně až za mnou, ty vole, jsi tak dobrý. No tak já jsem taky zabil toho Martina a tebe. Teda jenom tebe, ale toho Marca. Pomstil se Martina totiž. Martina Kemper. Jsme viděli včera, ano. Minus 60. Tak jo, a to jsme dělali v blbosti. Ano. Jo, hlavně, že jsi mě taky zabil. Ale já jsem si pěkně do tanku, že jo. Ty se spavnul a hned byl mrtvý. Ty vole, kdo to tady ve mně střílí? Já nemám žádné životy. Jo, ještě jsem chtěl říct, že v Battlefield 3 jsou
dvě strany, které proti sobě bojují. To je Amerika a Rusko a tady je to Amerika a Němci. Ale taky jsou tu Japonci, že jo? Kteří jsou jak kdyby něco jako Němci. Adame, proč se směješ? Vůbec. Adame, trouba. Jo, jo. Proč jsem trouba? No tak to už, protože to říká paní učitelka. To je pravda, ale Martin je pitomec. Jo. Marťo, ty jsi zdechl? No, bohužel. Au. A kdo měl? Hej, tady jsou granáty, ty chci. Ty jo, chtěl by to lékárničko. No nic, zjedu na ně s tankem. Jo? Tak to si drsně. Kdo je pro mě? Tak já chci jít s tebou, ne, já chci jít s ním. Tak jo, dobře, když ty tak moc chceš. Ty si lama, ty to ne. Je tu jenom místo pro jednoho. Pro dva, dva, ne? Tanky jsou pro dva, ne? Psst. Aha. Co? Jo, je to jenom pro jednoho, no. Ale už vidím toho sráče. Ty jo, my máme ty všechno zabrané, nemáme co dělat. Že už jsme zase vyhráli, jo? Tak... Ne, předtím jsme to prohráli. Co a co? Já zkusím kulometem zničit ta dílko. To si ty šašku? Ne, bo, ale ještě po mě vystříš, tak ti zabiju, vole. Proč tam nemůžeš? Počkej na mě, vole! Jsem nestihl nastoupit, vole. Co, to nemůžu. No já ti zastřelím, vole. Jo, jako s tou devítkou. A s tím granátem. No do prdela. Počkej, vole. Kurva. Martin, už to leží, vole. Ale... Sakra, ale to asi nedoleží. To až pod nohy. Čekaj, co, až kdo jsem ti trefil. Ej, už si na Martina. Je to jste vy? V tom tanku, tady jsem nahoře. No, to vy mě asi nevidíte. No, to je dobře. Ty jsi v letadle, ne? Ne, nejsem, já jsem tady... u kulometu. Sakra, už mám skoro pod tanku. U kulometu? Marku? Tak já nevím, jak tomu říkáš ty. Teď už tam ale nejsi, Marku. No dobře, spokojený. Ty jsi úplně smíněl. Ne, to jsem nebyl já, tam ten borec za tebou. Ne fakt, máš to tam napsané. Kde? No teď no, to bylo v těch, ale bylo tam napsané jo. Ten Jamal, že tě zabil. No, no to bylo bez tak já se ti uvral tak asi půlku životu a ten ti dodělal. No vidíš, co po mně vůbec máš střílet, ty šmejde. No tak ty se tak na mě díval, víš. Já Marku, Martina nechci mi zříkat, já předtím jak ten kempo, to jsem tě zabil já. Ty ale my je úplně utlačujeme. Však ty dostaneš, Adama. Ty dostaneš. Ne, teď asi umřu. Jo, já jsem spáchal sebevraždou. Takové malé, já jsem skočil jenom z patra dolů a hned mi to zabilo. Ježiš, já jsem v tom prvním, tak ty věří ti, doufám, že je tu nějaký dopravní prostředek. Kde jste? Já se budu dívat na Adama. Taky tady už ani nikdo není. Ale auto, super. My už nemáme nikoho stále, ani jezdu za medika. Teď se dívám na tebe, Adame. Ale auto. Jo, já vidím. No, nastup do něho, ajčkem. No to ne. Ježíš Maria. Musíš na mě pomoct. Adame, hlavně jak v GTAčku. Hej, jochu, nejlepší řidič, jo. No, to jak nejlepší řidič. Čum na to, jak si to kali, Marku? No já teď se nedívám na tebe, já už hraju. Já svině, jo. Tak zdech. Hej, může se to auto převrátit? Jo. Tak to jo, jo, to ti jde, to je blbé. To je blbá věc. Já jsem tak blbý řidič, jochu. Martina, to je blbě na tom to, že ty to převrátíš při každé příležitosti. To se ti moc nepovedlo. To nemělo být silné. Já jsem neřekl, že to má být silné, já jsem řekl, že jsi... A ty jsi debil, ten. No víš, to je to. Vidíte mě, já tady všichni popřejiždím. Hele, scream, vole. Já jsem tady v tom tanku, víš tak. Na prdano. No sakra, Terminátor. Au. Co to bylo, Tiger? On po mně jde s tankem, zdrhej. Já mu musím uješ, mejdovi. Hele, tady jump, sakra, další tank. Zabil terminál. On do mě narazil tank a já jsem vybuchl. Aha, to je zajímavé. Mě povídej. Víš, já se narodím na tom hroní určitě. Tak proč se neobjevíš nikde jinde? Hele, tank, super, ne, to nechci ty šít. Myslím, ale že začnu střílet do vlastních řád, co Marku? Ne. Já jsem s tím začal. Ale víš co, chci se hrát, vole. Jo. Ale tady je zase ten můj tým, super. Já jdem. To nejde jo. Vidět. Přijímá na tam. Vy chcete někdo nabrát, já vás vezmu sebou, pojedem, Marku bude mezi. Jo, tak ale dojď pro mě. Ani ne, dík za ptání.
Aby jsem se neptal. Dojeď pro mě, jestli chceš. Kde jsi? Ale teď já jsem na takovém dobrém kemperském místě. A kde předtím? Ne, nikde jinde. Já tě najdu, já vím asi kde jsi. Ne, určitě nevíš. Ty jsi tady náhodou? Sakra, to nevyjedu, kruci. Tady snažím se být jednoho Němce. Jo, je mrtvý. No, kde jsi? A další mrtvý. To někdo střílí. A další mrtvý. Tyjo, já je tady zabijím dřív, než oni se stíhají lodit. Fuck. Rodit. Marko, já tě vidím, Martine. Ty jsi hodil granát, že? Jo. Po tom tanku. Já jsem tady nahoře, dívej se, vidíš mě? Jde. Bohužel. Někde nade mnou? Sakra, proč mě zase zastřelili? Jo, asi neovládáš kung fu. No ale víš co, já jdu za inženera. Jo, to je aspoň klása. Sakra. Docházejí mi náboje. Pomalu, ale jistě. Určitě. A další. Pan, který chce umřít. No, musím přebít. Ne. Tady není žádný stroj, ale že? To na prcu. Ty vole, proč mě zase zabili? Jsem byl já. Co? To jsi až prdel. No. Uchu, ty půjdej, uchu. Že to byla odplata, už tě vidím, Marku, jak tady kempíš. Jo, já taky, Marku, zrovna když jsem byl mrtvý, jsem tě viděl. Prdel, to nevíde. Jo, další mrtvý. Martine, ty to ani nevídeš. No a skákej. Co je? To nejsi já, ale. Aha. To už jako nechci skočit. To mě zase někdo střílí, nějaká svině. Už je tam. Au, mě po mně někdo vstřelil. Už zjistili naši skrýž. Martine, odstup. Ale to nejsi ty. No já nevím, jestli jste to vy, jestli jste na tom místě, kam já lezu, ale... Určitě jo. Hej, já už mám poslední zásobník, to není dobré. Moji chlapci tady, vy to nejste, no to je svíňárna. A kde jsi? Já jsem tam, kde jsi byl předtím, Mark. Jo. No. Tak já tam za tebou dojdu. Tak jich zabil? Jo, mě zabil vlastní, ten co zabil tebe minule. Jo, jestli. No, taky si myslím. Martin, nevidím tě, ne, to nejsi ty, aha. Já jsem zastřelil jednoho týpka, jestli jsi si tím promyslí. Jsi zabil z prvního, jo, zabil jsi jednoho. Já jsem tak dobrý, vole. No já už jsem zabil 6. No, tak se nechlub, vole, já jsem teprve. Taky ti to jaksi nejde, Marku, si skákáním. No jo, ne, to je celkem těžké, ale... Já nemůžu střílet, mě nějak došli. Náboje. Jestli teď už to dám. Skáč. Já jsem bez nábojů, chlapci, potřebuji help. Ne, už jsem to skoro. Tady bývají taky ty krabice s těma nábojama, tak si bude. No ale kde jsou? No to musíš najít. Sakra. Mě někdo napsal, nevíte co to bylo? Ne, radši ne. To si můžeš nechat. A sakra, tank! Můžu vlézt do cizího tanku? Můžeš, ale tak jako... Jo? Ne, už je vidím, ne, musíš ho zničit první. No, jak ne, to udělá? Normálně hodíš po něm třeba granát. Já jdu zničit ten tank. Já mám na to TNTčko. Já jsem to měl vlastně taky. Marku, ty jsi byl za mnou a neochránil mě, za to ti zabil. No tak ale to bys mě první musel najít. Jak jsi skápal, ne? Jo. Teď se dívám na Martina. Proč má ta zbraně jenom 5 nábojů? Že to stačí, protože zabíš na jednu až dvě rany. Marku, já už někdy zbíl, vole, tady jak je Martin. Jo. Martin se snaží snipřit, dělá, že jo, ale se držaný. Kouká. Nemozum to nejde, co? Martin, otrefo. Ježíš, taká ostuda, no, sniperu. No. Tady, já se tam nemůžu dostat do prdele. Už nám sem střílili, svině. Tak to, abych sem ani nechodil, co? Já nemůžu být po té střeše blbé. Jo, ne, blbá. Martine, ty jsi taká kunda, vole. Ne, ty jsi fakt svině, vole, počkej, uchu. Martin, tak... narodím, tak ty skapeš, vole. Marku, zabij ho. Jo, hned, jenom to vyskočím. Ne! Martin už po mě střílí. Je mrtvý. Jo, dobře, Marku. Co si o sobě myslíš? To si o sobě vůbec myslíš, tyhoši. Ty jsi po mě první vystřelil, já ne. To byla jakože... Sebo obraně, že? Ale hlavně, no, že jsi na mě chceš, jak se na mě škaredě díval. Ta hnusná textura. Martine, ne, že mi to oplatíš.
Už vidím, jak se na mě blbě díváš. A já si vezmu tady Assaulta, ne. Zabíš mě na blízku, co? Ne, já jsem bude rychlejší. Já si začnu team killovat. Už zase rozhodl jsem se. Ty to nejlepší. Půjdu do minusu. Ne, Martinem to radši ne. Kvůli tobě jsem ztratil 2 body. No, ty vole. Hladám. Co to je? Já si tě najdu. Ty zabil z Martina? Jo, vole, on jenom byl jsem ze spawnu, tak jsem osvědí. Marku, musíme se kryt navzájem. Čekuji, jde za tebou, jestli se tam vůbec dostanu. Tak jak půjdem... tady, jak jsi sakra se spadl? Je to celkem těžko. Jak jsi tam vylezl, vole? Nevím, musíš ovládat kung fu. Já, sejmuli mě. Počkej, kdo mě sejmul? Martine! Hej, tam nejde vylez, Marku. Hej, já dám vote kick na tebe. Na koho? Na tebe. Hej, dá si nějak dřepno? Jo, jo, co trlo? Ne, co trlo? Vím, ne. Co debil. Teď se dívám na tebe, Adame. Na mě? Máš 70% životu. No tak teď už jenom 3. A jak tě sejmul. Nevíte, jestli dal už Paťa ten Battlefield? To nevím, asi ne. Jo jo, on mě říkal, že to musí zrenderovat znovu. Však on tam má cosi se zvukem. On prostě říkal, že to musí zrenderovat znovu. Však ať si to zesí. Super. Jo. To bývá, Adame. Co to je? Mě vyhodili. Jo. Správně. To Marko, ty jsi to fakt dál? Ne. Hej, teď jsem zabil vlastního, nechtěně, já... Vaši pomsta bude sladká, ale nemůžu najít server. Já jdu Omaha Beach, tam je moje místo. Jo. Jak řekl, že tvoje místo je v prdě. Martin se nás bojí, tak proto radši jde na jiný server. Ne, protože ho nemůžu najít. Martin, vracíš. Já nemůžu najít. To mě, hej, tady je stroj jakýsi, vole, super, Marko, já jdu autem. Teda kdyby to šlo, sakra, už zase v něm nejsem. Jak ho vždycky možem tak rychle zestřelit, to nedává rozum. Já jdu na Stalingrad. Zvědavý. No, další mrtvý. Ne, pojď za náma, já ti řeknu lidně. Ne, zájem. Ne, já zase s takýma nebavím. Loading Stalingrad. Au. A nejlepší je vylodění v Normandii. To víš, že? To vím. Hlavně, že jsem tě tam zabil víckrát než ty mě. Teď mě ti zabil jenom jedno. Ty jsi skempil. No jo, hlavně, že ty Marku, ne. Jak se dá udělat to TNTčko? Normálně dáš ho do ruky, levým tlačítkem to položíš. Až to chceš odpalit, tak zmačneš pravé tlačítko a pak zase levé a to vybuchne. Super, super. Ježišmrdáš, tak toto... Tak toto snad nikdy... Jo jo, přesně, a teď dej pravé. A už to odpal, ne? Tak toto snad nikdy na Stalingru nevyparalo. Jo, já se to odpal. Co jsi šel zo? Fa. Ne. Asi se znetrefil. Sakra, po mě někdo střílí. Fuck yes. Ale byl jsem dobrý, Marku, snažil jsem. Hej, tak jo, v tom tanku totiž teď nikdo není. No pravda, protože já jsem ho tam zabil, myslím. Jo. Tady z tanku normálně. Jak se píše všem? Jo, už to mám. Marku, Martine, připoj si za náma, tylo. Jo, přesně. Kde jsi? Pojď za mnou. Nemám koho zabíjet. Jsem já. Ale ne, nezabíjej mě. Pojď za mnou. No tak běž ty už to. Jdi jdu. Já bych tě nesil do prdel. Vidíš tam ty borce před náma, tak ty zabij. Tam nedostřelím. Dostřelíš. Já jsem teď celý můj. Dívej se, teď ho trefím. Ne, trefím. Sakra. Ten Stalingrad je hrozný. Teda líp vypadal v kotku. Teď už tam nejsou. No dále, tak ale to tank, je taky starší sakra. Hra. Marku, si mi ten tank. Ten náš. Není, vole, to je terminál. Jo, jo, dobře. Už na něho dávám ten tečka. Dívej se, teď odpálím, dívej se. Vidíš, díváš se? Ne. Já zabiju toho se. Za ním. Jo, já jsem sejmul, hochu, já jsem ho sejmul. Já jsem zničil ten tank. No, to je ten server. Jo. Tak řídí mě volá jeden demen a nemůže střílet. 184. No. 173. Hej, tady týpek no. Úplně on skáče, že mám ho. Já už ho mám, teda. Já nevím, co tam je, jak si záhadně uložil. Teda doufám, že to jo. Toto, šmeri, buď ticho. Jejda. Server is full.
Tak už jsem našel ten náš? Jo. Teď je úplně všechny dostanu, dívej se. Server is... Já zkusím asi něco jiného, scouta zkusím. Ne, ten je na hovno, zkusím. Jo. Co jsi říkal, že? Medika zkusím. Že scout je na nic. Já jsem to moc dobře slyšel, ale nesouhlasím. A pořád je to plné, scout tak se někdo odpojíte. Někoho tam kikněte. Tebe. Jo, cože? Tak teď zrovna není žádné hlasování, takže... To mě vždycky dostane. Já jdu tady do toho stroje, vole, vždycky postřílím. Tak zkus to furt se připojovat na ten server. Já si myslím, že to dělám. Za chvilku už tam... Marku, sakra, mě hoří auto. Já radši vystupuju, nebo to je chyba, to je chyba. To už by mohli něco obsadit ti Němčoři. Si je moc dáváme. A kde jsi ty? Já? No. Já pronikám do jejich území. Jsem jak kdyby v tom rozbořeném městečku na kraji. Ty brďo. Teď jsem na jejich straně. Ty brďo. U takového toho tanku. Jej, našeho. Hej, tady se narodili týpci, u jejich spavnusu. Všecky tady kropím. Jaš. Tady to auto moje je zabilo sice, ale... I tady jsem, toho... tady jsem. Dívej se, to jsem já. Je. Tady teď v tom autě. Tak hoši, vypadá to bídně. Hej, můžeš, hej, oprav to auto, plus. Mě někdo zabil, bože. A pak dojdi sem a oprav to auto. Prvom to zubí. Ale já nejsem už ten, to jsou medic teďko. Už se mě to načítá. Špatné, špatné to je. Já Marku, si mě to... Na... Myslím, že si vybuch. Jo, ale sejmu jsem jich tam celkem dost. Jo. Musím ještě těch pár. Ready, steady, go. Jak si dá přeskočit plot? Jo, už jsem ho přeskočil. Martiane, že nás zase budeš zabijet. Ready, steady, go. Ready, steady, go. Zlíní se. Hey, bitches. Hej, zabil jsem jednoho týpka. Zabili mě taky. Ready, steady, go. Wow. Marek za třetí. Už má pořád minus jedna. Nevím, zabiješ moc vlastně. A zabiješ moc ostatní. Hej, ty Martin mě hnedka zabije, jenom dojde, vole. Hej, kasvíně, Marku dáme na kasporu, vole. Jo, ale ne, já si nechci snižovat skore. Já si, bacha, on jde za tebou, Marku, ať tě nesejme, vole. Hej, jedno, ať mě klidně sejme. On to není Marek. No, co? Na to, však na to se tady hraje, ne? Martine, ty skapeš. Ne, na plusové. Další mrtvý. Martine, už mám na to. Ne, věc, já jsem neměl nabité. Ten nejhorší věc, že to tady... Co to je? Přebije rychlejc, kunda. To je blbě, že to tady nenabíjí. Prdele, jsi zabil jiného. Aha, mě zabil vlastní. Já zabiju tebe, ty hledy. Že to bazooka, vole, skončí v tvojí hlavě, vole. Už jsi mrtvý? No. A kde žiješ? Žiju na Moravě. Os. A to asi tak všechno, kde víš? Žiju na Moravě. Nejbližší popelnici. Tohle Marek. Ne, on mě zabil! Au, nezabijej mě. No tak asi mě, že jo? Marku, jdem na něho, vole, zabijem úplně, rozdrtíme, vymačkáme, vole. Ty vole, jak se zabijí s tím nožíkem? No, ne, nebyl jsem třetí. Minor victory! Major. Koda. Tak to můžeme i rovnou ukončit to video, ne? Dá, tak jak myslíš. Tak to by mohlo asi tak stačit, takže čau. Přijdeš, že to bude